dali krásnou masku, aby se postavila, přešla po lavičce, byla si nahoru a teď se vrát zpátky, krásná masku, ještě jednou, vrať se zpátky, teď se zastav a pověz tady všem maminkám a tatínkům, co si za masku. Kočička. Asi. Jsi kočička? Ano, a umíš mi moukat? Tak, kočička se rozhodla do sebe. Výborně. A máme tady druhou masku. Pomaličku se projde, ať si všichni prohlédneme, až nakonec tam se obrátí. Obrátí se a jde zase zpátky po lavičce. Uprostřed se všem ukloní. Krásně to zvládne. Tak jak se jmenuješ, Mas? Kašpárek. Kašpárek. A z které si pohádky? Špeška. Špejska. Krásně to řekla. Tak to je naše pohádka. Tak všichni ti zateskají a můžeš se posadit. A máme další masku. Takovou černou nějakou, co pomalu, ať se to prohlédneme. A zase zpátky. Teď si ukloň. Já jsem Ferda. Ferda? Tady utíkáš, Ferdo. A čí jsi Ferda? Motýlku? Jsi Ferda pejsek? Neříkej, pejsek, že by měl tady takový zadeček a tykadla. Ne. A co si to jde? To už jsme slyšeli, že jsi Ferda, ale nevím, jestli motýlek nebo žába. Já jsem pejsek. Takže nedostávej, že je Ferda mravenec. Jsi mravenec? Takže můžeme další masku, kde tady máme krásu nesmírnou. Pravá dáma z kabelku. Tak, otočíme a zpátky hezky. Tak, teď se ukloní maminkám, tatínkům a všem. A Políš, jak se jmenuješ, co jsi za masku? Je to princezna, opravdu. A jaký jsi princezna? Taky spejska, to je dobře, že máme spejska princeznu. A máme tady další masku v červené sukence, kdo pak to asi bude? Tak pojď. Tak, hezky se ukloň, maminka, tak. A povíš, čí jsi? No, maminko. To si řekla dobře, ano, ty jsi maminčina. A jakou máš masku? A kde máš červený čepeček? No to není červený. Ten se asi umazal a je v pračce. Že jo? Tak je dobře. Tak se ještě projdi. A vybereme další masku. Tak pojď. No, tebe se trošku bojím, ale tak nevím, jestli na obranu nebo na útok. Tak, tam se otoč, Štěpánku. Pozor. Tak. Já jsem rytíř. Rytíř. Z kterého hradu jsi rytíř? A tak to je princ Bajaja, když bojoval s drakem? Když jsem bojoval s drakem, tak jsem se trošku urazil. A co se ti urazilo? Koleno se mu urazilo, ale už je v pořádku,
masku, princ Baja jako zvládne. Krásně. A máme další masku. Přejdi až na druhý konec a cítě všichni prohlédnou. Pomaličku, no to je krásný síla. Tak, podíš nám masku.